Tušení souvislosti. Tušení stínu. Velké otázky. Osudové události. Život po životě. Tajemná moc mysli. Nový pořad v životě každého z nás i celé společnosti. Vše v našem světě je propojeno. My jsme tím vším a to vše je námi. Naše vědomí je věčné a nekonečné. Mysl má atomovou energii. Emoce jsou generátorem našich vibrací. Víra hory přináší. A naděje je živou vodou v těžkých chvílích. Láska a světlo v nás jsou hnacím motorem našich životů. A naše neuvěřitelná kreativita je samotným božím tvořením. Tak toho všeho užívejme plnými doušky. Avšak s pokorou, moudrostí a láskou. Události v našem životě nejsou jen náhodnou spletí nenáhodných náhod. Jsou poselstvím o příčinách a následcích toho, jak myslíme, mluvíme, cítíme a konáme. A právě v tomto pořadu bychom vám chtěli pomoci odkrývat skryté zákony života režiséra našich osudů a souvislosti mezi tím vším. Zkrátka velkou hru s názvem Tušení souvislostí. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Už nás tu máte, nás dva plzeňáky zase. Slyšíte to krásný? Měl tam to nějaký plzeňáky? To my jsme tím příznačný. Vitoldo, hezký večer, zdravím tě. Já tě taky zdravím a teď nevím, jestli nás pomlouváš, anebo prosazuješ a propaguješ plzeňštinu. Co pak bych to dělal? No, snad nám naši posluchači na Moravě a na Slovensku budou rozumět. No. Ale jo, my taky rozumíme. Jo, především tím okolo Zlína a tam, že? Tím rozumíme velmi dobře, protože oni mají tu živou vodu, stejně jako my máme to pivo tady, takže my si rozumíme perfektně podle těch stránkách. Tak. No, je to tak. No. Tak jo, vážení. Taky tě zdravím a zdravím všechny posluchačky a všechny posluchači a diváčky a diváky a tak dále a tak dále. Ano, další pořad Tušení souvislostí je tady. Bude to i zábavné, i smutné, i takové vyprávějící, i trochu duchovní. No, bude tady prostě všeho takový pelmel. Takže Oldo, nebudu zdržovat, protože toho máme hodně dneska. Dneska si udělal scénář velmi nabitý. Tak můžeš začít. Co se týče těch telefonů, tak radši až tam potom trochu díl. Pokud byste nevydrželi samozřejmě, tak můžete 608, 12, 14, 19, ale raději to nechte až na později. Tak, jdeme na to. Tak přátelé, na začátku doděláme takovou tu duchovní nebo téměř lirickou část toho povídání o lásce, pak skočíme na tu politickou kolej na chviličku a pak se vrátíme na tu duchovní. Tak posledně jsme si vyprávěli o významu těch vzájemných doteků nebo obětí a tak dále, neboť oni jsou opravdu velice významným komunikačním kanálem duší. A my ho máme v sobě už od prenatálního věku zakódován. Prostě ty doteky jsou projevem empatie, projevem lidství, tedy nástrojem setkávání duší nebo bytostí, které mají duši. Mimochodem, klony a bytosti, které už tu duši prodali té temné straně, tak ty lásku, emoce a zejména nějaké ty doteky a tyhle ty projevy nejenže neuznávají, jim to nic neříká. A oni se toho víceméně bojí, jo. Čili takhle jako můžete někdy víceméně náhodně odhalit i ty takzvané ne lidi.
No, dáme si tam možná další obrázek. Tak, ale i u těch párů, které fungují dobře, zpočátku aspoň, tak zjistíme časem, že nelidsky se mohou chovat nejen ti ne lidé, ale i lidé s rozbujeným egem. Smutné je, že ten, kdo má to ego rozbujené, si to většinou sám hned neuvědomuje. No a tak to ego řádí a posiluje. My jsme si minule vysvětlili, že ego dokáže i krásný vztah zničit, že za pár měsíců vyrobí z lásky na počátku nemilosrdnou nenávist na konci. A důvod si to ego vždycky najde, jeho čachry s pravdou a úklady v rámci boje o moc nebo o ovládání mysli, ty jsou nevyčerpatelné. Potkali nás takový příběh, nebo každého z nás asi něco podobného potkalo, tak si vzpomeňte v takové situaci, a to je opravdu důležité, mě to aspoň vždycky pomohlo, že dělat chyby je lidské, ale odpouštět je božské, a já se přece chci cítit jako Bůh. A nebo se zeptejte sami sebe, co by v takové chvíli udělala láska. Teď myslím tu lásku s velkým L. A já jsem přece láskou. No a změníte tak svůj přístup a odpovědi a harmonická řešení pak dostanete úplně na stříbrném podnose. Jak říkám, mě osobně to pomohlo bezpočtukrát. Takovýto postup vám pomůže transformovat bolest v radost. A tenhle obrázek to krásně vystihuje, jo? Je to nádherná, láskyplná bytost, ale jako by prošla zrovna nějakou bolestí. Ano. Takže my tu bolest se musíme naučit transformovat v radost. Potom pochopíte, že ten druhý, který nám ubližuje, tak i on dělá to nejlepší, co umí. Ačkoliv netuší, že to, co umí, nebo činí, takže je toho opravdu málo. Nebo ti na začátku cesty, ale to jsme kdysi byli my všichni. Přátelé, zpracovat ego je úkol přetěžký, zejména pro ty, kteří s tím začínají a nevědí, co to je ego. Nevědí, jak funguje. Musíme nejdřív pochopit jeho podstatu, což není tak úplně jednoduché. My jsme si o tom v létě pouštili nějaké povídky. Ono je totiž ego mistrovským žonglérem s pravdou. Poradit tedy bytosti, nebo pomoci bytosti ovládané egem, můžeme de facto v takové situaci jenom v obecné poloze, kdy se toho jejího nebo jeho ega příliš nedotkne. Protože když se o to dotkne, tak je oheň na střeše. No a když je oheň na střeše, tak pak vás ten, komu jste chtěli tolik pomoci, začne vinit ze svých problémů a v očích jeho ega se stanete darebákem. Ano, ano, to znám. No. A v tu chvíli, naštěstí, my už to víme, křičí jenom jeho ego a často ani nemluví spisovně. Ale vy nikdy nezapomínejte, že současně v takové chvíli pláče jeho duše. A ona pláče nad tím, ne, že jí nenaslouchá, že jí nenasloucháte, ale že bude muset pravděpodobně udělat tvrdá opatření, která budou bolet dotyčného, protože jinak to ego, když to dostane nakopáno, se neumravní a všechno se bude zhoršovat. Vidíte sami, že pomáhat příteli nebo kamarádce pochopit, že vám ubližuje, to chce odvahu. Nebo je to pořád velké riziko známého pro dobrotu na žebrotu. Ano, ano. Ono to uražené a pobouřené ego totiž vždycky překřičí ten hlas duše. A ta jenom tiše sedí a šeptá, neblbni, vždyť on to s tebou myslí dobře. Zcela jistě s tím máte zkušenost vy a nejen já. Ale mimochodem, platí to i obráceně.
Proto se nebojíte občas poslat své ego ke všem čertům, když stále znovu nastoluje stejný problém se svým vlastním komentářem, který po něm nikdo nechce. Já to dělám taky poměrně pravidelně. No ale zase na druhé straně je prýma, když máme takové vnitřní zrcadlo, o kterém víme a umíme v něm to ego spatřit. A ono nás včas upozorní, že nastává chvíle přestat blbnout, přehodit výhybku od nesmyslů a přejít ke smyslu plnému. Je to taková duchovní sprcha. Jo? Představte si třeba, že k vám přišla vodní víla, aby udělala ve vašich emocích a mysli generální úklid. A my si tam takovou vodní vílu můžeme strčit, ať tam máme zase něco jiného. No. No, už tam byla, já jsem myslel, že už jo. Máme další, tak dobrý, tak vodní tak. Víla. Ano, krásná. Ještě jednu důležitou věc, přátelé. Nikdy tu podrážděnou reakci partnera a dokonce i surovost a nenávist nesmíte považovat za nevděk a na dotyčného za nevřít. Neboť z vaší strany promlouvá duše, tedy láska, a z jeho strany odpovídá ego, tedy ne láska, které se jenom třese strachy, aby náhodou to jeho úspěšné komandování a šéfování mysli nepřevzala duše. A každý tedy mluvíte jiným jazykem. A i když láska tu řeč ega zná a rozumí mu, tak je jí to platné, neboť ego řeč lásky nezná a dokonce ji nesnáší. Jak se tedy mají ti dva domluvit? To je mission impossible. Proto je někdy lepší se stáhnout a nechat tomu volný průběh, dokud emoce neopadnou, ty negativní emoce, a dokud třeba nějaká ta jiskřička, kterou vyzařuje duše toho dotyčného, si neprodere cestu na povrch a nezačne v té mysli pracovat jinak. I když se k vám dotyčný zachová surově a ublíží vám a ani náznakem se nesnaží omluvit, vzpomeňte si, že právě ty nejhorší lekce života vám mnohdy pomohou více než jakékoliv školení a posunou vás ve vývoji o míli dopředu dál. No a to zejména se stává ve chvílích, kdy i to vaše ego třeba už začne lamentovat, neboť ví, že vaše duše se pod tím tlakem těch hořkých pilulek začíná probouzet a raduje se. Ono to tak bývá, že když ego se vzteká, tak duše se raduje a v obráceně. Když takovému většinou již jen bývalému příteli nebo kamarádce vnitřně poděkujete, pošlete jí odpuštění a lásku a vykročíte směrem do života jiným směrem, který vám přinesl více radosti, nemůžete tím nikdy nic zkazit. Opravdu ji nebo ho od sebe pustíte. Neboť odpuštění má velikou moc, my už jsme o tom mluvili několikrát, no ale doporučuji učinit to ve vší tichosti, jelikož jakmile jí to řeknete nebo napíšete, tak opět jenom dáte egu toho partnera další důvod, aby vám opět začalo spílat. Ano, ano. Neboť ego nezajímá pravda a cit, ono vždycky hledá chybu vně a ne uvnitř. Z toho si však nic nedělejte a ve svém srdci dál odpouštějte a zůstávejte pozitivní. Jak byste chtěli být pozitivní bez odpuštění, které je základem očisty? To nejde, to je jako chtít se umýt v septiku. No a pokud to všechno zvládnete, tak se stáváte téměř zlatým poslem světla, zlatým andělem. My tu takového andílka téměř máme jednoho. Univerzální návod, jak se vypořádat se surovostí toho, koho máme rádi, tak neexistuje. Každý jsme jiný, máme jiný energetický otisk, jiné inkarnace, jiné podvědomé programy a tak dále a tak dále. Můžeme se jen
pokusit pochopit toho, kdo nám ublížil a také proč. A pootevřít mu dveře k tomu, aby i on pochopil, že ho chápeme, že nejsme nepřítelem. Je-li však ten dotyčný stále ovládán tím běsnícím egem, jehož vláda a pýcha byly zneváženy, no tak pravděpodobně i za tuto podanou ruku slízneme nevděk a nenávist. Avšak to už nebude náš problém. Pak nezbývá, než se uvolnit ze všech těch bolestných vazeb, uvědomit si, že každý člověk má právo na svou cestu, jakkoliv je blbá, jakkoliv vidíme, že ho povede do neštěstí, no ale on si to vybral a my mu můžeme nabídnout otevřené dveře, ale když tam nestoupí, tak ho musíme nechat jít dál. Prostě necháme ho v radosti a s čistým srdcem a svědomím odejít. Přátelé, nezapomínejme, že na svět jsme nepřišli, abychom se utírali kvůli egu těch, kteří chtějí být svým egem týráni. A tak dokud ten, kdo nám ublížil, nevymění svého vnitřního autopilota a nepřidá řízení života své duši, tedy radosti a lásce, nejspíš s tím stejně nic neuděláme. Takže opusťte staré a nebojte se vykročit do světla tolika nových barev a citů. A možná se tam setkáme i se svojí světelnou láskou. Já už jsem ji našel a Pavlík mi tam rovnou šoupnul na plátno. Ano, moc se mi vybral líbí. Vybral jsem si hezky, Pavlíku, je? Krásta. Půjčíš? Hele, my jsme se domluvili, že telefonní číslo bude rozdávat jenom ona sama. Dobře, tak jo. Takže přátelé, tímhle končím s tím povídáním o lásce. Věřím, že na pár pořadů, abychom to zase tak nějak nepřeláskovali. Ale tohle byly důležité informace, které asi... Nevím, jestli úplně každý, ale většina z vás dříve nebo později využije, protože v této době vlády a šlechtění bezohlednosti a ega a tak dále, tak vlastně dělá z lidí a zejména z žen a dívek, které pro nás vždycky byly symbolem nějaké duchovní křehkosti. A vemte si, že v celé historii to byly vědmy, ty kněžky sloužily v těch chrábech a nebyla to náhoda. Tak bohužel dneska se z nich tak trošku stávají generálové, kteří jsou duchovně dosti vyprázdnění a soustředí se buď to jenom na ty nutné věci, na přežití a na tu rodinu, a nebo jdou cestou kariéry a peněz a jim říkáme zlatokopky, no ale je to jejich cesta. Ale říkám to jenom proto, abyste si uvědomili, že ta šance, že narazíte dříve nebo později na dívku, anebo obráceně dámy na pány, kteří vás zklamou a ublíží vám surově a přitom si to vlastně ani neuvědomujou, takže to se může stát. No a teď už víte trošku, jak s tím naložit, jak s tím postupovat a snad vám to ten život trochu ulehčí. Snad. No a my teď skočíme na tu druhou kolejnici té naší trati životem. Tak jak jsem říkal, že chvilkama to bude příjemný, chvilkama to bude nepříjemný, takže teď jdeme tak trochu do té politické části. No Oldo, ještě než tím začneme, co se dneska udílo na to ústavním soudu? Určitě jsi to viděl, ne? No oni to smázli, pokud vím, oni to smázli, shodili to ze stolu. To bylo kvůli té neinflační nebo částečně inflační valorizaci důchodů. Ano, přesně tak. No tak prostě, jako... My tu máme několik témat, které jsou taky důležitý. Já je nebudu rozvádět, protože v tom mainstreamu dneska už máte těch zdrojů dost, ale spíš se budu snažit trošku akcentovat nějakou podstatnější věc z toho vytáhnout. A pokud se nám to povede, tak trochu si z toho udělat srandu, aby jsme viděli, že ten život není taková tragédie, jak vypadá. Tu srandu, když už jsme to tady nakousli, neděláme jako náhodou.
vy víte, že vlastně v těch našich pořadech mluvíme o té boží přítomnosti v nás a o tom, že ta buňka toho božího vědomí v nás je součástí veškerenstva. Že vlastně je to svým způsobem cosi jako nekonečná singularita, kdy my jsme v Bohu a Bůh je v nás. Proto tohle všechno působí tak obrovskou silou, pokud splníme podmínky, o kterých jsme mluvili, když jsme probírali práci s myslí, s emocemi, s vírou a tak dál. A proto my tady děláme v rámci té politiky trochu takový nějaký odlehčovací legrácky, protože každá negativní informace, kterou do toho národa zasije ten mainstream, tak vlastně ovlivňuje to morfogenické pole nebo vědomí planety a ještě zasahuje daleko dál. A tím, že negativně toto morfogenické pole ovlivňuje, tak se ty negativní události zase krmí, zesilujou a přitahujou. A tou srandičkou, kterou my si z toho uděláme, tak vlastně vám ukazujeme, že to zase není takový velký průšvih. A tím, že si z toho děláme legraci, tak to má obrovskou sílu, ten humor. Jo? Mm-hmm. Když si dokážeme dělat legraci z takzvaných tragických věcí. A my vlastně do toho pole zaseváme mnohem silnější a mocnější energie, které vlastně vykonávají pravý opak toho, co satanisti a deep state se snaží. No. To znamená strach, strach, strach. Tak, to jsem chtěl říct si. Tady je evidentně vidět, když si člověk udělá srandičky z toho, co se stane třeba, ano, tak oni jsou schopní vás za to zavřít, že to zesměšňujete a neví co všechno. Takže vážení, je vidět, kdo z těch srandiček má strach. Tak. No, ty, když uláš si srandičku nebo něco řekneš, tak tě zavřou, ale když někdo vyhrožuje podřezáním To šíří ten strach a to oni chtějí. Ano. No a taky proto takhle obsadili ten ústavní soud. Tohle to, co udělali, to je teprve minulostná předehra. Jestli to tak necháme, tak bude hůř. Teďko už pěti koalice ví, že neexistuje nikdo, kdo by se jim postavil do cesty a zítra jim roste chuť, tak jsem zvědavý, co z nich vypadne. Hned zítra ustanovili, že do 15 hodin, že se bude hlasovat o těch korespondenčních volbách. A hotovo prostě. Přesto nejde vlak, takže je to jasný. Zítra tady máme další zákon, který je bude držet u moci. No tak uvidíme. No. My se k němu dostaneme taky, ale vezmeme to postupně všecko, jak to tu máme. Dobrý, takže jedeme na to. Tady je jedna z takových záležitostí, no, tady si to vente, co jsou zač, tak jedeme. Ono už to tady, už je to dřívější době, ve to oslovování. Tak. Ne, počkej ještě chviličku, počkej, ještě ne. Já ti řeknu, to ještě není. To ještě já myslím, není. Že jo. Já ještě budu předtím povídat. Michal a Petr 1888 uvádí, že Brusel chce částkou 1,2 milionů v korunách teda financovat přesun výroby oceli z Ostravska do Španělska, Itálie a Francie a Německa. Jo, takže v Ostravě to všechno odchází, likviduje se to, do toho se nedá ani koruna, ani jedno euro, ale 1,2 bilionu dávají do toho, aby se to v těchto těch státech všechno rozjelo znova. Teď je otázka, proč Fila mlčí, proč neřve, proč nedrží linovou pod krkem, že? Tam už měl dávno být. Tak a teď je otázka, tady Michal píše, a to je správná úvaha, jestli už snad není někde rozhodnuto o válce s Ruskem a továrny se nepřesouvají do bezpečí. On totiž ten vrchní válečník NATO, ten admirál Bauer, před pár dny vyzval hlavouny Evropy k přípravě na válku s Ruskem. Když k ní dojde, tak naše republika se může stát bojištěm a pokud nebude jaderná, tak ty klíčové továrny v západní unii, na rozdíl od těch českých, budou v relativním bezpečí. No a není asi náhodou, že Brusel schválil výplatu těchto masivních dotací na přesun té průmyslové výroby z Česka do těch zemí západní Evropy a údajně to nebude asi jediné. No takže ta Liberty v Ostravě je ve stavu technického krachu, nevyrábí 6 tisíc zaměstnanců a dalších 30 tisíc v navazujících výrobách, sedí v obavách z budoucnosti doma.
No a Brusel však vyplácí těm západoevropským ocelářům obrovské dotace, aby převzali výrobu od českých, a těm nedává ani euro. Takže téměř 200 miliard dostanou Italové, Francouzi, Němci, Španělé a tak dále na obnovu a modernizaci železáren mnohdy už léta umrtvených. A spolu s ostatními doprovodnými dotacemi na výrobu železa to bude přes 1 bilion korun. Mm-hmm. No, a teď znova říká, co pak naše vláda, jestli pak těm eurolotrům už fialový signalista vyslal jasný signál. Mm-hmm. Já jsem ho někde nezahlídnul, za to ale nám všem vyslal signál jasný, více než křišťálová voda. A v překladu do politicky korektní řeči asi tento význam to má. Nám je to u zádele zařvala Poldovka, zařvala Škodovka, tak co by nezařvala nová huť? Mm-hmm. Liberty. Liberty, ano. Tak to tam pustíme. Ještě vteřinku. Tak povídej. Ten zmíněný šéf té vojenské aliance, admirál Bauer, prohlásil, že vlády členských zemí a jejich obyvatelstvo musí být připraveny na tu rozsáhlou válku s Ruskem a pozor, v následujících 2 desetiletích. Ten blázen si myslí, že 20 let budeme bojovat s Ruskem. On je úplně mimo. A německé noviny Bild už dříve s odvoláním na tajný dokument Bundeswehru informovali, že Německo se připravuje na vojenskou konfrontaci mezi NATO a Ruskem, k níž prý může dojít už v roce 25. No a jak víte, teďko začíná obří cvičení armád zemí NATO, které bude simulovat ten úder na Rusko, při stupňujícím se hazardu s rozpoutáním třetí světové války, což si už dlouho neúspěšně zkouší západ na Ukrajině, kde mimochodem teďko přišel o těch 60 francouzských žoldáků v Charkově. No a ta naše vláda, ta nás táhne do války stále jasněji a ta představa těch vládních vrahů je podle mého úplně jasná. Oni tedy ve službách toho nejhoršího světového zla, vyvolají útočnou válku proti bratrskému národu, ale na frontičku, tedy do toho masomaňku, pošlou nás, zatímco sebe již zákonem dali do kategorie nepovolatelný. Takže oni povoláky nedostanou. Oni tu válku vyvolají, nás, kteří bojovat nechceme, nás tam pošlou, aby nás tam popravili, ale oni hezky zalezou doba do krytů. Je to prostě banda ničitelů tohle národu a skorumpovaných nácků a primitivů plných nenávistě a teď už si tam teda konečně pustíme to video, abyste viděli, že si nevymýšlíme. Tak. Ano, mi to nějak zase nehraje. Přišel jsem. Víš proč? Aha, tady už to vím. A požádat vás, abyste ho podpořili. Je to takový zvláštní bod, deklaratorní. Je to víc politika, než stačí věcnost. To 3.24 dál, jestli si to je to způsobem. Svým způsobem také věcnost. Ono to není dlouhý. To, co nás znepokojilo, 3,5 minuty zbytečně, bylo dívat se na zprávy ze světa. No, aby se navodilo, Oldo. Dívat se na to, no, to že v kanadském parlamentu přišel prezident Ukrajiny, pan Zelenský, setkal se tam s premiérem Kanady a poslanci Kanady a na závěr toho jednání byl představen jakýsi pan Jaroslav Hunka, příslušník SS divize granátnické, SS divize Galicien, která byla součástí ukrajinské divize Halič. Té divize, těch SSáků, kteří vraždili například na Slovensku, kteří potlačovali různě partizánské hnutí, tak ve stoje se tleská nacistům. My tam dáme teda ten. Ano. V druhé světové válce vládce bylo. Byly to desetiletí, kdy Východ a Západ neměl problém s tím postavit se proti tomu, aby někdo adoroval účastníky druhé světové války, příslušníky SS.
Reagan i Brežněv se shodli na takovýchto věcech. Jak je možný, že se v této chvíli ve světě mlčí k tomu, že příslušník ukrajinských jednotek SS je v demokratickém parlamentu v Kanadě aplaudován ve stoje a my bychom k tomu měli mlčet. Proto si dovolím navrhnout bod jednání, který by toto odsoudil, a tento bod se jmenuje... Oslavování příslušníků jednotek SS je nepřijatelné. Přesně tak se ten bod bude jmenovat, paní předsedkyně. Já jsem si to teďko... Nezapomněl jsem to se totiž nedá. Víte, já jsem měl rodiče, který v německém lágru skončili. Moje máma bojovala u partizánů v Jugoslávii a skončila v německém lágru. Já bych si z toho legraci nedělal. Říkám vám to zcela vážně. Čili navrhuju tento bod jednání tohoto parlamentu. Děkuji. Dalším návrhem je návrh pana poslance Foldyny na zařazení nového bodu s názvem Oslavování příslušníků jednotek SS je nepřijatelné. A já zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro zařazení takového bodu, ať stiskne tlačítko a zdvihne ruku. Fiala, tam záběr na Fialu s Rakušanem. Moc se jim do toho nechce. Kdo je proti? A je proti. Takže tady se píše úplně jasně. 16, bylo přidáčeno 157 poslanců, prohlasilo 64. Tady se píše úplně jasně, že pro Fialu teda je oslavování projevů SS nebo fašismu naprosto, naprosto v pořádku. Takže tady vidíte skutečně evidentně, a jak on se, viděl jsi, jak se o to, u toho ošíval, jak prostě, má příkaz, zvedal, pak jí dal dolů, ale jak se ošíval, jo, tak tady evidentně vidět, má příkaz toto ne, jo, jasný, a samotnému mu to musí být blbý, když je tam takhle vystavený, že jo. No ale hlavně teďko ukázal ten Foldyna, udělal jeden geniální tak, ano. Jako ať to schválili nebo neschválili, to už tak podstatně není, ale přesně. On ukázal, kdo nám vládne. Vládne nám dobytek, který považuje oslavování příslušníků SS za naprosto legitimní a správný počin. Ano, přesně a tak. A kdo to je? Teda, kdo to může být v tomto případě? Kdo to může být? No. Ten, kdo hlasoval, viděli jsme to, že? No, přesně. Kdo podle to hlasování. Tak. No, tak to je síla, no, to je síla. No, ale zajímavé je, že tohle ta asistátská média naše dodnes nepustila ani slůvku o tom, proč vlastně Rusko vstoupilo na Ukrajinu, jo? Já jsem to aspoň nezaznamenoval. Kde ty fašističtí pohrobci vyvražďovali rusky mluvící Ukrajince už 8 let předtím, než tam ta ruská armáda vlezla. O tom nikde nebylo ani slovo. Proč pak ne? No, protože to dělali SSáci. A SSáci nenávidí Rusy, tak ačkoliv to byli Ukrajinci, občané Ukrajiny, tak je tam takovým způsobem vyvražďovali. A že nekecáme, to vám ukáže tohle video. Ano. Ne, dámy a pánové, děkuji za slovo, paní předsedající. Kolegyně a kolegové, děkuji vám za vaši podporu, představit bod, svobodné a nezávislé bod. Děkuji vám za vaši oddanost demokracii. A děkuji vám za váš odpor vůči imperiálním choutkám Ruska, které ohrožují východní a střední Evropu. Děkuji vám. Aldo, já tě neslyším. Česká vláda patří k těm, které dlouhodobě usilují o co nejpřísnější sankce vůči Rusku. My to pokládáme za důležité, je důležité, aby svět ukázal jasně, že se nesmíří s okupací svobodné a nezávislé Ukrajiny. Je potřeba zastavit Putina a my víme, že Putin dětí zabitých, než síle rozhodnosti a odhodlanosti nerozumí. Ano. Jo, tohle podporujeme. No. A já jsem rád, že v posledních hodinách svobodný svět přijal skutečně tvrdé, silné sankce, které budou ruské vůdce bolet. To je potřeba a já vám děkuji za to, že nám v tomto úsilí vyjadřujete podporu. Tak vidíš to. Tak, to všechno. Viděli, ano, to je všechno. Tak vidíš to. Sankce budou bolet Rusa.
pokud vidím, tak ty sankce bolí jenom nás. Ale co tam bolelo ty lidi, který jsme tam viděli, ty bolelo, že přišli o své děti, o své blízké a to díky odstřelování fašistickou chuntou. To je bolelo. Ale ten fialový nečlověk, abych musím zůstat slušný, tam řekne, že je rád, že svět přijal takové sankce, které budou Rusy bolet. Ty sankce se projevily jenom v tom, že jim tam dodáme techniku, vojenskou zbraně a samozřejmě dělostřelecké granáty, které zabíjejí. Tak jestli to myslel teda takhle, že to bude Rusy bolet, no tak to je opravdu bolelo. To jo. Ale uvědomte si, že tyhle ty nelidi bez svědomí připravují stejný osud nám a jestliže se tomu nepostavíme, tak do toho kafeblinku půjdeme taky. Takže to byl ten památník zabitých v Doněcku. Oni tomu říkají, myslím, alej andělů. Alej andělů, ano. Těch tam zařvalo hrozně moc. Ale my už bychom měli jenom připomenout těmhle těm oslavovačům té genocidy na Ukrajině, jako jsme slyšeli teď tu fialovou zrůdu, tak jenom bych vám chtěl vyšílenci připomenout náš zákon, náš paragraf 406, který říká příprava útočné války. Kdo připravuje útočnou válku, na které se má podílet Česká republika a tím přivodí pro ČR nebezpečí války, bude potrestán odnětím svobody na 12 až 20 let anebo výjimečným trestem. A paragraf následující, podněcování útočné války, kdo veřejně podněcuje k útočné válce, na které se má podílit Česká republika, takovou válku propaguje a nebo válečnou propagandou jinak podporuje, bude potrestán odnětím svobody až na 5 let. Odnětím svobody na 2 léta až 10 let bude potrestán, spáchá-li tento čin na shromáždění, které podléhá oznamovací povinnosti, nebo tiskem, filmem, rozhlasem, televizí, veřejně přístupnou počítačovou sítí, anebo jiným obdobně účinným způsobem. Takže přátelé, příprava útočné války a podněcování útočné války, tedy to, co do nás rvou média poslední minimálně rok a půl, to, co slyšíme od našich politiků ze všech stran, místo, aby nejvyšší státní žalobce ve spojení s prezidentem policejním a možná i tím ústavním soudem postupně, no, že jo, tak místo, aby do toho tvrdě zasáhli a okamžitě tuhle ty zločince poslali do kriminálu, tak je kryjou na každém kroku. Takže já vám jenom chci říct, to vám nepomůže, protože je to ještě jeden vzkaz pro ty psychopatické vrahy. Kdo mečem zachází, ten mečem schází. Znáte, jeden pán před 2000 lety nám tohleto řekl a varoval. Mm-hmm. Takže přátelé, oni jenom lžou a lhát budou i dál. A jak jsme teď mluvili o tom cvičení v Pobaltí, tak jeden z posluchačů nám k tomu napsal. Nedivil bych se, kdyby se objevily z Pobaltí nejrůznější lživé zprávy, v závorce pochopitelně doložené nejčerstvějšími záběry z Hollywoodu, třeba tohoto typu. Jo? On to dává schválně do nadsázky. Indie, spojenec diktátora Putina, zahájila bombardování Siouxů v útahu a proto musíme tvrdě odpovědět. A nebo jiný, Rusové a Číňany dokončují vojenskou základnu v Kalifornii a musíme tedy proti těmto agresivům zasáhnout všemi prostředky. Víte, co je na tom nejkrásnější? Pokud zprávy tohoto typu, oni se budou pokoušet jaksi pouštět ven, zase, aby odvrátili pozornost a kryli, tak oni skutečně budou mít ty důkazy natočené z toho Hollywoodu. Teď víte, kolikrát ta česká televize pouštila záběry třeba z té Ukrajiny, jak tam Rusové rozmlátili město, no a pak se třeba zjistilo, že to bylo z Moravy po tornádu, no? Ano. To byl jeden taky známý, a pak s tou kočkou, jak tam zachránila nějakou kočku, to bylo taky tak, se zjistilo, že to je taky zase asi nějaký dovývodkať. No,
No, hlavně, že to je prostě nejdůvěryhodnější médium. No a k tomu ústavnímu soudu, jak jsi říkal, jak jsi tam teďko citoval ty různý paragrafy. Holdo, já už bych prostě radši se na to vykašlal, protože když teď, co se ukázalo, jak se to nechá, jasná věc, jak se prostě nechá kdykoliv překroutit, kdykoliv, tak už radši prostě to nemá vůbec cenu tady s tím bojovat. Oni si to opravdu překroutí kdykoliv, jakkoliv. Neuvěřitelné. Spravedlnost už asi nemá ani ty dva metry. Já mám pocit, že ten spravedlivý už ztratila dávno. A už má jenom ten falešný. Ano, ano, ano. No, naštěstí ta vláda těchto satanistických lží, přátelé, ona končí. Pravda se pomalu valí na povrch. A víte, co je na tom nejkrásnější? Že tyhle ty satanistické lži nakonec zničí sami sebe. Neboť lež funguje jenom potud, dokud nezničí sama sebe. Mm-hmm. Ano. A je fakt, že když bude lhát jeden, dva, tři, tak to ještě jde. A když mají lhát ve stejném duchu celý národy a celý prostě zástupy tadyhle těch lumpů, no tak prostě jednou se to prostě musí provalit a velmi rychle a pak to chytne ten švunk, pak to bude. To bude rachot. Oni se poperou mezi sebou a to je jediná naše naděje. Ano. A to už se začíná pomalu dít. Ano. Samozřejmě v ČT vám to neřeknou. Když vám v ČT neřeknou o tom, co se děje v Německu, to ta gigantická blokáda celého Německa, která má vlastně Byzanci války. Ano. Oni to všechno chtějí promlčet. Tak když vám neřeknou co, tohle, tak co už vám řeknou potom jiný? Prdo. Jedině. Tak, ale pozor, kdy to bylo? Nějak začátkem týdne nebo někdy koncem minulého týdne? Najednou tam byly ohromné protesty zase. A mnoho lidí, kteří sledovali ty protesty těch traktoristů a podobně, tak najednou řekli, ale jak se to rozjelo, koukni se, kolik těch lidí už tam stávkuje, už tam jde do těch ulic, ty 100 tisíce a podobně, co tam ukazovali. Ale to bylo zajímavé, že najednou to bylo na všech médiích. Ano, na všech médiích mainstreamových najednou se ukazovaly ty protesty. Nakonec se zjistilo, že to byly prý protesty proti, vlastně proti těm, který stávkovali, že proti tomu AFD, který tam vyloženě získává šíleně na oblibě. Takže to najednou šlo, to je pomalu v každých zprávách 10x, ale předtím vůbec nic. Takže no, to, jako, tady se evidentně ukázalo, jak to funguje. No já už jsem připraven na ČT, na zprávu, že Putin na Rudém náměstí protestoval proti despotické vládě Putina. Ano. Vůbec mi to nepřekvapí. Takže asi tak, no. No ale naštěstí už i v tom samotném Bruselu se objevují hlasy, které říkají tu zakázanou pravdu natvrdo. Například tenhle slovenský poslanec Uhrík, a my si ho pustíme, tohle asi Lejno neslyšelo rádo. Ano. Tak jedem. Kolegovia, dnešok je v Europarlamente naozaj šialený deň. Maďarsku chcete odobrať eurofondy a Slovensko chcete v hlasovaní potupne označiť za krajinu s históriou nenávistných zločinov a vraždy novinára. A to len preto, že sa vám nepáčia demokraticky zvolené vlády v našich štátoch. Vy jednoducho k nám na Slovensku, Maďarsku, Polsku pristupujete stále ako k občanom druhej kategórie. Stále nás chcete o niečom poučovať, niečo nám vnucovať a keď začnú mať občania toho plné zuby, tak sa začnete vyhrážať odobratím eurofondov alebo zrušením hlasovacích práv Európskej únii. At the same time. Around 20 zároveň okolo 20 miliard euro zůstává Maďarsko. Jsou to prostředky, které jsou a tak dále, to už asi stopneme. To už tam nepatří. Tak to už stopneme, ano. To už jsou zase mateníky a lži. Ano, to říkala ta Lejno. Tak, jedeme dál. No, mezi náma, jak jsme říkali, že ty lži se vyvrací jedna druhou, tak kuriozita. Poté, co německý ministr financí Christian Lindner řekl těm zemědělcům, co teďko stávkujou, jo, že v rozpočtu už nejsou žádné peníze,
aby jim mohl vyhovit těm jejich požadavkům, tak rozhodl Olaf Scholz po jednání s prezidentem USA Bidenem, protože se s tím hrozně rád radí, třeba o tom, kdo jim vyhodil ten plynovod, že jo? Ano, třeba, ano. No, takže po poradě s ním rozhodl, že Německo poskytne Ukrajině nenávratnou pomoc ve výši 7,6 miliard eur. Tak já myslím, že tohle je nádherná ukázka, jak jedna lež ničí druhou. Ano. A to je ta chvíle, na kterou jsme se všichni těšili, že se tak ulžou, že už nebudou vědět ani, jak se jmenujou. Takže jedeme dál. Nový světový řád, to NVO, a mimochodem teda všechny, nebo téměř všechny organizace, které mají v názvu to World, jo, ať je to WHO, nebo ten WEF, tak to jsou vesměs zločinecký spolky toho globálního deep stateu, těch psychopatických ničitelů světa, kteří se už dneska cítí být pány nad našimi životy, co by nevolníků. Oni v jednom kuse kážou vodu a pijí víno. A lžou jak Spartesu. Vezměme si třeba ty festivaly těch slavných ochránců přírody, těch Green Dealistů nebo neboli Greténů, kam létají letadly, mnohdy soukromými, a kde nám zakazují topit, jezdit autem nebo opékat buřty. No a teď se podíváme na to, co zůstalo po jednom z těch posledních festivalů v Glastonbury. Všimněte se, jak si po sobě krásně uklidili. Ochránci přírody, ano. Tak to. Ještě, že to v rádiu nevidíte. Ten nepořádek. Takže přátelé, takhle vypadá ideální, krásná, jasná ukázka globálního cynismu. Ano. Jo? Nám budou kázat a budou na nás zavírat kvůli tomu, že se vzdálíme na 15 minut z místa svého bydliště, to jsou ty 15-minutové města, kvůli uhlíkové stopě a takovýhle svinec po sobě nechají. No a já myslím, že ještě se zmíníme, když už mluvíme o těch světových organizacích, o jedné události, která se týká možná nejnebezpečnější fanatické organizaci psychopatů, a to je ten World Economic Forum v Davosu. Ono se totiž, tam staly velké věci dneska, jo. Jak měli to zasedání. Dály se tam velké věci, kromě toho, že teda Zelenský odcestoval ve velké depresi z Davosu, protože se mu nepodařilo přimět západní investory k nasypání dalších peněz do Ukrajiny, tak hlavní událostí Davosu bylo vlastně něco, co se vůbec nestalo. Oni se totiž na internetu objevili zajímavý videa, a jsou to údajně fejky, jo, deepfake videí, které byly vytvořeny umělou inteligencí a které zachycují řečníka, jak nadává Klausovi Schwabovi a globalistům. A my se na to koukneme, má jít o vystoupení Damona Imani, což je iránský producent a umělec se sídlem v Dánsku. A jestli je tohle udělaný umělou inteligencí, tak skutečně klobouk dolů, protože ho vidíte a slyšíte mluvit, jo? Možná, že stačí jenom té umělé inteligence. Já vím, že se, když to začínalo, tak tam bylo řečeno třeba vytvoř nějaký oslavnou ódu na, já nevím, na Bidena. To, ono to všechno tam začalo mluvit a jako tam vytvořilo všechno možné. A teď tam bylo třeba vytvoř na Putina. Ne, to neudělám, jo? A takovýhle, jak to mají naprogramovaný, tak možná jenom tady zadali. Vytvoř no, nějakou, podíváme se na to, no. Vytvoř, třeba bylo zadání, vytvoř umělá inteligence, jaká je asi atmosféra okolo Světového ekonomického fóra. No a vypadlo z toho toto. Vážím si toho, že Světové obchodní fórum ve mi poskytlo možnost být na této scéně a říct, jdi do prdele, Klausi Schwabe, jdi do prdele. My lidé jsme se narodili volní, zůstaneme volní a vy všichni globalisté, přátelé, všichni mohou se jít vysrat. A najednou ztráta spojení a podobně. Takže
to třeba to vytvořila umělá inteligence, jenom zadání, jaké je prostředí nebo jaké jsou nálady na světové ekonomické fóru třeba. Řeknu příklad. No a jestli teda tohle vytvořila umělá inteligence, tak fakt je inteligentní, protože dokonale vystihla názor většiny světa na tenhle ten spolek těch ničitelů světa, na ten VEF a na Švába. No a v každém případě mi ale ten Imání, nebo jak se jmenoval, tak ne, a myslím si, že nejenom mě mluví z duše. Jo, ale teď bacha, to už nebude umělá inteligence, ale přirozená blbost. Šváb totiž v roce 2017 ocenil prediktivní schopnost umělé inteligence a doporučil překlopit i volby do takzvaného preskriptivního modelu, kdy umělá inteligence bude nejen předvídat výsledky voleb, ale bude takzvaně i předepisovat. Takže volby by se potom vůbec nemusely konat. A podle Švába tím dojde k zásadnímu omezení uhlíkové stopy, už je to tu zas, celých národů, protože při volbách dochází k obrovskému cestování lidí a k mohutným zátěžím na klima planety. Ale to, že denně je ve vzduchu přes 200 000 letadel, vozících především tyhle ty jejich vyžrané zadky, to jim nevadí. Jo? Jenom do toho Davosu, oni vlastně, když dělají ten Davos, tak zacpou tři hlavní švýcarské letiště. Prakticky je ucpou, jo. A vždycky tam letí v tom letadle, jsou většinou soukromí tryskáče, vždycky jeden ten klíčový ten a nějaká jeho sekretářka, no to je víceméně všechno. Takže tohle to jim nevadí. Jo, ale volby zruší kvůli tomu, a nechají to na umělý inteligenci, že tím, že bych zvednul já svůj zadek a došel 200 metrů do volební místnosti, tak bych s tím zničil životní prostředí planety. No proto taky možná chtí prosadit ty korespondenční volby, aby nemuseli ty lidi jezdit tak daleko. No. Ano. A tak. Právě tím mezikrokem k digitalizaci voleb a té jejich snadné manipulaci jsou zcela zákonitě ty korespondenční volby. To je mezikrok. Oni tím neskončí. No a aby náhodou nenastaly problémy, tak v tom Davosu, dokonce v tom měla prsty ta naše komisařka Jourová snad, tak vyzvali vlády, aby vytvořili černé seznamy lidí věřících konspiračním teoriím a zablokovali jim přístup k financím. No. Jo, přátelé, blížíme se ke svobodě a demokracii, jakou měli vězni za války v koncentráku. To bude zhruba stejná demokracie. Máme se na co těšit. Tak, ale nejdřív samozřejmě potřebujou zamezit těm volným penězům, aby byly jenom účty, že jo, tím klasickým penězům, protože jinak by tadyhle ty lumpové, který věří ten konspiračním, by platili hotově a to přece nemůžou dopustit. Takže aby to bylo dokonalý, nejdřív zamezit oběhu hotových peněz. A my už tady máme ukázku, jak umělá inteligence, já si teda nejsem jistý, jestli to vytvořila ona, jo, ale vypadá to tak, že má na svědomí i toto vystoupení typického dnešního fialového politika v pořadu ČT Máte slovo naší neodolatelné paní Jílkové. Ano, pozor. Tak tady je krásný, to bylo moc hezký. Já to neznám toto, ale musí to být hodně starý, už podle toho, jak říkala, že platí 1000 korun nájem nebo něco takového. Tak jsem si říkal, to už musí být, ale sakra aspoň 15 let starý nebo 20. Proto já mám rozpor, jestli to udělala umělá inteligence, tuhle scénku nebo ne, protože ty ceny, jak říkáš, ty by musela aktualizovat, že na dnešní poměry, ale na druhé straně se říkám, že ta inteligence by pochopila, že takovou statečnost vystoupit a urážet občany žádný politik z té naší fialové vlády národní katastrofy nemá. Ano. Tak já tak nějak váhám. No, ale co tam sedí, to je ta sociální ohleduplnost, kterou jsme tady viděli ze strany toho ministra. No tak jako
Jsem na váhách, no. No tak, hele, oni se dovedou patrně dost dobře, ty současní, dost dobře přetvařovat. Já si myslím, že kdyby mluvili upřímně, jak tam bylo napsáno, že by to taky tam padlo pár takových to určitě slov, určitě. Tak. No, jinak mám tu, Pavle, takovou pěknou informaci. Odpůrci přijetí eura získali pro svůj postoj velice silný argument. Konečně. A víš jaký? Senátorka Miroslava Němcová je totiž pro jeho přijetí. Aha. Takže netřeba žádných odborných diskusí. Stačí. Jakmile je senátorka Němcová a nebo někdo podobný z té jejich lžeparty pro, tak víme, že je to zločin a že máme být proti. Ano. To je nádherná pravda a zkušenost v jednom. Stejně jako když přijetí eura vychvaluje třeba Česká televize. To je pravda. No, mluvit pravdu a v pravdě žít je přesně to, co už konečně naše národy začínají chápat jako bezpodmínečnou podmínku přežití. A tak začínají mluvit pravdu, stejně jako tenhle ten pán, kterýho si pustíme, jí mluvil už před pár lety. A to, ano, se jim už tenkrát nelíbilo. A je to velice známý pán. Při náletu na Plzeň spojenců, osvoboditelů, kteří nás bombardovali Plzeň, jenom do té Škodovky se nestrefili, do které se chtěli strefit, protože tam měli většinu akcí, takže proč by se strefovali do vlastního majetku. No, tak bombardovali domy, kde jsme bydleli. No a z těch sutin, z těch trosek nás dostávali 2 dny, 2 noci. No. A jak víme, jenom, tak že... Karel Gott byl Plzeňák, jo? takže no. Si to možná pamatuje jako dítě ještě, já nevím, kdy se narodil. Jenomže on mluvil o předposledním náletu, ono jich bylo několik, ano. Ale pak se provalilo, že těm akcionářům Škodovka nezůstane, protože se udělalo rozdělení mocností, jo? Těch východních a západních. Takže to napravili. Tak to napravili a prakticky v posledním dnu války, nebo úplně posledních dnech války, kdy už to nemělo absolutně žádný smysl, tak spojenci udělali poslední nálet a tam to zlikvidovali, tu konkurenci budoucí dacím prcampr. Rozmlátili Škodovku do základů, no a generál Patton, když to potom viděl, tak prohlásil: well done, dobrá práce, chlapci. Ano, ano. No, však taky je tomu... naši novodobí pomníkoví revizionisté postavili tomu Pattonovi naprosto dokonalý pomník, a sice rezavou traverzu zaraženou do země hned pod divadlem Josefa Kavietána v Plzni. Fakt paráda. Ano, to, zase... to opravdu nejde poznat, co to je. Jo? To, jako je, to je velký umění. To je velký umění, ano. To je a já když kolem toho chodím, tak si říkám, samozřejmě, když to tam dali nejdřív, tak jsme si říkali, pro boha, takovouhle hrůzu, co to je, proč to sem dali, to je to moderní umění, jo. Ale pak jsme byli ujištěni, že to je Patton, já to oblejzal ze všech stran, ale zahlíd jsem ho ani trochu, ale dneska vím, že to je jeho pomník jeho duchovnímu odkazu, jo. Jak zacházel on s náma, tak my zacházíme s tím pomníkem. Rezavá traverza, paráda. Krásná, je opravdu pěkná. Až mě to tam budete podívat, len to je hned pod, jak se jmenuje, pod... DJKT, ano, Kajetána Tyla. Takovým parčíku, tak jednak si toho nevšimnete určitě, a když jo, tak až tam uvidíte prostě nějaký rezavej sloup, tak to je ono, jo, tak to je přesně ono. No. No a další vlastenci už nejed mluví, jako pan Gott, ale dokonce už i jednají. Neboť se snaží svým příkladem vyburcovat ostatní, aby se nebáli. A i když je zatím jenom očiny symbolické, tak nicméně probouzejí k odvaze celý národ. No a u vlády tak učinil skvělý člověk a čistá duše Ondra Thor, teď jsem si s ním několikrát povídal, s tím jeho petičním stánkem za demisi vlády, to už je tam řadu měsíců. Mimochodem, je no tam to, ještě nebo už tam není, asi ne? Je tam pořád, je tam pořád. Je tam pořád. A poslední show u vlády se s tím blízknul ten statečný Jakub Netík a jeho parta a je to nádherný symbolický počin a my si ho teď pustíme. Ano, zkusíme to, jestli nám to půjde. Musím takto. Tak, šup.
zvuk. Zvuk. A proč nejde zvuk? Nevím. Nejde zvuk. Počkej, on je asi vyplej tady. Je to tady je? Ježišmarja. Tady. Víme. Jménem zákona vás vyzývám, zanechte protiprávního jednání a přestaňte. Víme, chápeme. Víme, chápeme. A jedeme dál. Okamžitě toho nechte. Tady máte ty hovna, ty sračky. Nechte to tam, nechte. Nechte to házejí do hnoje. Tak to je opravdu výrok století. Opravdu... Až je to druhou část. Hned ti tam dáme tu druhou část, jo? Dobře, jenom tady k tomu nechte, zanechte kydání toho hnoje, nebo co to tam bylo. Jménem zákona zanechte toho házení hnoje. Tak tady by mi opravdu zajímalo, jestli existuje nějaký zákon na kydání hnoje, teda jo, protože asi jo, nebo já nevím, jak je to možný, jménem zákona nechte kydání hnoje. No, já bych řekl, že neexistuje, podívej se, co hnoje nakydala vláda na nás. Jo, jo, jo. Nikdo je nevyzval, aby zanechali kydání hnoje na svojí zemi. To je neskutečný. Tak počkej, tak co to tady máme? Zase tady skočilo. Takže ta, 40. Tady je ta druhá část. Zase nám jde zvuk, protože to tady ten blbej tady to vypíná. Je taková pomyslná zápalka toho plamínku, která zažehne ten les v republice. A tohle měl by udělat každý člověk, každý občan v republice. A chci jenom říct, že tohle je jenom začátek. A toto je jenom ode mě a od Aleše. Teď by to měl udělat každý. Každý z vás, přátelé. Takže se to dělá. Jak jsem říkal, že za slovy musí být taky skutky. My jenom ne, že mluvíme, ale činíme. Tak tady jsme vám přišli to ukázat a podpořit vás. Abyste se nebáli. Aby tady ta potupa, tady to adorování nacismu v republice a různé věci, a znásilňuje a obírá nás o svobodu, aby skončilo, aby odešli. Takže vyzýváme, zdravíme od Chomutova kluky k hranicím. Jsme s vámi a věřte tomu, že plno lidí v téhle republice a věřím tomu, že i tady ti kluci, co stojí za náma, akorát musel... Ano, tak tady jste to slyšeli taky. Všichni to znáte určitě tak video, i ten známý výrok, takže co si budeme o tom povídat, každý si o tom můžete myslet svý a je to jenom na vás, jestli se přidáte nebo ne. No a teďko už bychom se měli zase krátce věnovat těm, které už delší dobu zanedbáváme, a to jsou naši seniori. Hmm. V polovině roku 2024, tedy letošního roku, naběhne do platnosti jistá novela, která si na důchodcích smlsne. Zejména na těch, kteří se postavili zodpovědně ke svému stáří a ukládají si na důchodové spoření. Takový důchod se spláče nad výdělkem, pokud už důchod pobírá. Těmto lidem se totiž přestane vyplácet státní příspěvek. Pokud by však chtěli ze systému odejít, když příspěvek nedostanou, a neuběhla jim nejnižší možná doba spoření, tak přijdou o bonus. A dotřecí se všeho zlého, jedná se o změnu retroaktivní. Retroaktivním zrušením příspěvku postaví stát zhruba 250 000 důchodců do velmi nepříjemné pozice. Sebere jim totiž možnost čerpat státní příspěvky a zároveň jim neumožní systém opustit, aniž by je za to nepotrestal. A teď si k tomu přidejte nerůst důchodů dle inflace, to je ten ústavní soud, jak jsme o něm mluvili, zdražování všeho možného, Green Deal a další ty psychopatické EU hovadiny. Jak pak asi zareagují důchodci, jak se jim bude žít, no? Pokud to rovnou nezabalí, což by ovšem podle těch mladých euroslzáků byl ideální vývoj, prý jako v tomhle ohledu vyjdou důchodcům vstříc a zajistí jim bezplatnou eutanázii, nebo aspoň se slevou, jo?
Takže to je velký rozdíl proti hnusné Číně, kde seniori odcházejí do důchodu o 10 let dřív než ti naši. Takže tohle to je, přátelé, docela zajímavá věc. Ale mě by jenom zajímalo, jak to vyřeší soudci, když důchodce, který má podepsanou legitimní smlouvu na to spoření a dodržuje všechny podmínky, tak najednou mu ten, u koho spoří, řekne, nedostaneš žádný bonus a nemůžeš odejít, jinak přijdeš i o to, co už si našetřil. Tak to by mě zajímalo, jak to bude řešit soud. Podle mýho názoru by to mělo skončit žalobou na stát, a to hromadnou žalobou na stát, protože on tohle porušil, ne ten, kdo to, u koho se spoří. Kdy to má začít, Oldo, kdy to má začít platit? Někdy v polovině roku, myslím. No, tak je to jasný. Takže vy, kdo jste v důchodu a střádáte si, tak okamžitě ukončit. Ano. A my si teď ukážeme pár takových obrázků, kde zjistíme, že ty důchodci se s tím snad nějak vypořádají. A začneme s tou Ukrajinou. A, jasně, tak tam je ten textík nějaký. Takže tam je, co, pro sluchače, tam se fotí naši nejlepší představitelé vládní, že se fotí, a tady je tomu textík. Až si uděláš to selfiečko, tak bych rád podotknul, že ačkoliv slaďujete školní osnovy s ukrajinskými, s důchodovou reformou, já se omlouvám, no to je maličký, důchodovou reformou se vám to moc nedaří. Chcete prodloužit odchod do důchodu na 68 let? Taková otázka. A řekli jste občanům, že vaši nejlepší kámoši z Ukrajiny chodí do důchodu v 60 a že ženy v 55? To asi necháme rozladěné, že? A jestli správně chápu, tak díky sociálnímu systému budou 68-letí Češi vydělávat na 60-leté Ukrajince bydlící u nás. Jo, a pro Cempera z manipulátorů mám také špatnou zprávu, jelikož tyto údaje jsou veřejně dostupné a nespochybnitelné. A teď je tam odkaz. No, takže vidíte to, tady jsme se o tom bavili, v Číně taky chodí v 60. A my tady budeme, nebo my už ne, jako my dva s Oldou, ale vy, mladí, kteří si myslíte, jak to tady je všechno pěkný, no, tak budete pracovat na ty důchodce, no, tak, teda na ty ukrajinský důchodce samozřejmě. Proč ne? A už od 60. No a možná i ti, kteří půjdou do toho důchodu až, já nevím, 70, tak budou furt pracovat na ty ukrajinský, kteří už půjdou, nebo kteří už půjdou 60, nebo já nevím, jak to bude všechno. No, je to prostě další, to jsou tisíce jasných důkazů, že tahle vláda pracuje k jedinému účelu, zničit tenhle národ. Mikrofon, Oldo, šedej blíž, mikrofon, až daleko, tak, dobrý, už... Teď, jo, teď jo, ale byl daleko mikrofon, tak jsem byl slabý. Tak dáme další obrázek. Dáme další obrázek, ano. Tak. A to je tam ještě jako malinký text, a to je docela zajímavý. Taková mladá kočka s takovým staříkem. Drahá sociální pojišťovno, buď mě necháte jít do důchodu v 64 letech, anebo si v 80 vezmu 20-letou a můžete potom 60 let platit vdovské. Tak. Jo, chytrý důchodce. Co pa důchodce, ale ta mladá, že jo, ta na tom vydělá pěkně. Ta se potom veme mladýho a je zajištěná. Nebo já nevím, jestli když si potom někoho vezme, tak no vlastně proč by si musela brát, že jo, tak může žít na hledě. To je jasný. Tak pak no, máme to zdanění důchodců. To je taky hezký, no, ale někdo by se na tím taky mohl zamyslet. Tak, jsi si jistý, Fando, že zvýšení důchodu nepodléhá mimořádné dani z neočekávaného zisku? Jo, to věřím, že jsou schopni vymyslet, že prostě... Ano, po dnešku už věřím všemu, co udělali. Nezvýšili jsme vám inflační doložku, podle inflační doložky jsme vám nezvýšili důchod, ale to málo, co jsme vám přidali, tak to je pro vás neočekávatelný zisk a flákneme vám to daň. Tak, po dnešku, co předvedli, už věřím úplně všemu, už se nechá úplně všechno. Takže,
No ale důchodci jaksi neupadají do deprese, ale umí si pomoci. Tady třeba budeme mít obrázek, že si klidně dá kolínko na pivo. Přesně, úplně normálně. Jídelníček pro důchodce po zavedení důchodové reformy. Tady máme kozlíka, půl litr pěkně, teda půl litr flašku uzavřenou a na tom víčku nahoře leží kolínko, ale jaký myslíte, z těstovinový kolínko, že? Takže ano, kolínko na pivu, ano, přesně tak. A nebo jiný důchodce si tady dá klidně zámek na Vysočině. Klidně, to dneska je docela možný z těch důchodů. Už jako malý kluk jsem hrozně toužil postavit si zámek na Vysočině. Teď mi to konečně výplata umožnila. Ano, tady máme opravdu talíř s nakrájenou Vysočinou a na tom krásný vysací zámek. Zámek na Vysočině, ano. Je to tak. No a s tou dopravou, kde údajně chudáci na vesnici nemají už šanci ani dojít do doktorovi, i s tím si důchodce poradí. Jo? Stačí se dobře zeptat a tady máme obrázek. Ano, tady máme obrázek, popiš to, tady nějaká matka. Oholi chudinka. Sotva leze a ptá se asi na to, jestli jde dobře na pediatrii. Ano. Ano, toho, co tam sedí, tak hezky říká, ano matko, rovnou za nosem, jsou to slabý 2 hodinky. Autem. Takže krásně. No. No a ještě si dáme jeden, kterým to nakonec skončí, protože ty chudším důchodcům nic jiného asi nezbyde. Ano, tady máme boj o důchod. V Praze už to začalo. A tady vidíme krásnou... Babču u kulometu, nebo krásnou co to má? Krásnou u kulometu toho nějakého Kalašníkova, ale takového toho na těch nožičkách v leže. No, nemá to chybu. A už to tam asi bude střílet. No, boj o důchodce. Jo, přátelé, takhle to vypadá, no, ale naše vláda ví, že práskat se nemá, ale hlásit se musí. A tak právě k tomuto účelu, aby byla informovaná o tom, co dělají ty důchodci, mimo jiný, tak vzniká síť práskačských udaváren s názvem Polpoint. A Plzeň a okolí, že? Vždycky... šlo jaksi v tomto směru opravdu, tady máme vždycky takový jako napřed, jsme o něco tady v Plzni, ano, naši politici tady, ano, to je ta pevná hra, tomu říkali pevná hra socialismu a míru, tak teď to tady máme taky. Je to vlastně taková fízlárna bez fízlu, jo? Ano. Možná to ale připravují jako oddychovou místnost právě pro ty důchodce, co budou čekat na tu eutanázii, nevím, no. Je to pod kamerama hezky, takže se nemůže nic stát, že? No. To je jasný, kdyby se jdou tam chtěli prát pod kamerama, tak tady to vidíte, jak jsou z toho nadšený, kolik je jich tam 6, no, oni, dobře placených. Oni jako říkají, že je to pro podání oznámení, které nesnese odkladu. Ano. No a jak to funguje? Přijdeš k této bonzácké boudě, zazvoníš na zvonek a po otevření si sedneš k počítači s kamerou a jedeš. Třeba sousedka blbě parkuje, nebo sestra na venerologii nenosí roušku. Ano. Soused nevyvěšuje vlaječky na Den Evropy. Kolega v práci pije ruský čaj a kritizuje vládu. Bratr ve sboru nedržel minutu ticha za Schwarzenberga a tak dále a tak dále. No a na druhé straně obrazovky příslušný fízl nebo fešanda všechno zapisuje a nahrává. No a takovýchto práskačoven je prý v České republice už několik desítek. Ano, no já myslím, že to je jeden z prvních tady. No to je z toho Plzence. Ano, to je z Plzence, to je hned u Plzně. Ze starého Plzence prý. Ano, takže jak vidět, tady jsme velmi, velmi vepředu s tím, takže super. No, a dále? No, takže vidíte, že život v České republice je pořád větší a větší sranda. No, ale včera, ono už je to teda kolik, pár dní je to, tak Koten odpálil v televizi šokující informaci, že ta pětikolka, jo, takže se snaží spolu s tou korespondenční volbou, zítra věcím o tom mají hlasovat, protlačit i novelu zákona o nabývání občanství, která by umožnila na základě pouhého prohlášení o českých předcích získat občanství České republiky pro miliony českých krajanů na celém světě. Až do 4. kolena. A to až do 4. kolena, včetně v cizině narozených dětí.
Navíc ta registrace pro korespondenční volbu v zahraničí nebude vyžadovat doložení pobytu těmi úředně ověřenými dokumenty. Ta vládní destrukoalice tak vytvoří i množství nových falešných občanů, kteří nikdy nežili. V České republice, ano, nikdy, ani neumí česky, nikdy tu nebyli, ani. A oni v podstatě nezjistíš ani, že nežili vůbec. Ano. A přesto budou moct volit dokonce opakovaně. Ano. To je naprosto dokonalé podvodné hlasování. Já si myslím, že je takový i Lichtensteinové, jo? Nebo kluci ze Sudetenlandsmannschaftu. Už teďko si radostí stříkli do kalhot. Ano, Oldo, to není všechno. Dneska jsem se k tomu dozvěděl ještě jednu zajímavou věc, protože někdo říkal, vždyť přece by mohli být i někteří ty občané a mnoho, třeba i v tom Rusku a podobně, jo? Nebo i na té Ukrajině, nebo kde, nebo v Bělorusku, nebo doví kde, ano, který by nehlasovali, tak oni zrovna chtějí. Takže Lipánek dneska přišel s tím, že hlasovat nebudou smět tam, kde je válečný prostředí. A teď tě neslyším, teď jsi si to vypnul. Že jsem se k tomu chtěl právě dostat, jo? Jo, a to už to víš. Tuhle ta banda destrukce státu, nebo jak bych je nazval, co to protlačují parlamentem na sílu, a je jim jedno, že to v rozporu s ústavou a základními právy a logikou i morálkou, tak tahle ta banda je nejvyšší čas, aby vystřízlivěla a abychom jim dali jejich vlastní políčičku sežrat i s úrokama. To znamená, je nejvyšší čas obrátit tuto jejich podlou zbraň, co si připravují proti ním samotným. Takže přátelé, aktivujme pro tohleto hlasování, pokud ho teda tím parlamentem protlačí, miliony našich krajánků v Rusku, Bělorusku a Číně, ať už živých, anebo neexistujících. Udělejme přesně to, co oni budou dělat proti nám. A může se jim stát, že pokud by se tohle to povedlo, že ty volby je naopak za zděj. Ale když jsem ti říkal, Lipánek to dneska vymyslel krásně, tam, kde je válka, nebo kde je nějaký takovýto vojenský prostředí, nebo jak to nazvat, tak tam se nebude smět, Holdo, tam se nebude smět hlasovat. No, v Rusku, ale válka není. Rusko ale je, může... ale je. To ví, že je. To ví, že tam válka je. No tak hele, buďme v klidu, protože na to pokoj nedá a tuhle ty provokatéři udělají zase nějakou provokaci. Ne, před kterou už on neřekl přímo před válka. Před kterou nebude moct souvnout Putin a tím pádem ta válka se přilije na území Evropy a nebude se to moct hlasovat zase. A z války stejně žádné volby nebudou. No, takže tam zůstanou tak nebo tak. Ale on neřekl přímo válka, on řekl nějaký válečný prostředí nebo něco takového, čili naprosto jasně mířeno na Rusko, že jo, protože tam to je ten agresor. Vidíte, že prostě tuhle to je banda nějakých reptiliánských, to se nedá už slušně ani říct, který byli sem kooptovaný nějakými těmi satanistickými silami, ty volby, které byly předtím podle mýho názoru, já už jsem na to taky před lety upozorňoval, byly stejně cinknutý. Ale teďko vidíte, že jim to nestačí, je jim jasný, že přes veškerý mediální masáže a tak dále půjdou do hajzlu a vůbec se do parlamentu nedostanou, no tak udějí takovýhle super gigantický podvod. A ústavní soud na to zase bude čumět jak tele na nový vrata. A zase jen to odsouhlasí, no samozřejmě, jak jinak. Teď se to ukázalo naprosto jasně a to už je nevratný teďko. Teď už to každý musel pochopit. Tak se dáme toho Okamuru, on to taky ještě trošku vysvětlí. Ano, Okamura to taky trochu tam vysvětloval. Tak tohle si poslechněte. Fialova vládní pětikoalice chce v souvislosti s korespondenční volbou vytvořit velké množství nových českých státních občanů, kteří přitom nikdy nežili v České republice a ani nemluví česky. S tím SPD zásadně nesouhlasí. A proto tady vedle mě sedí poslanec SPD a člen bezpečnostního výboru, kde se právě řeší
i problematika volebních zákonů. Radek Koten, dobrý den, Radku. Dobrý den. Bezpečnostní výbor tady ve sněmovně před chvílí skončil, takže já vás za chvíli požádám, abyste nám podal podrobnější informace. Vládní poslanci předložili do sněmovny změnu zákona o nabývání českého státního občanství tak, že nově budou moci získat občanství i potomci českých imigrantů do zahraničí až po čtvrtou generaci potomků. To znamená, tito lidé v České republice nežili třeba 80 let. No, nikdy nežili v České republice. Tyto osoby podle vládního návrhu mohou získat české občanství pouze prohlášením. Pak by mohli ze zahraničí korespondenčně volit. Neúspěšná vládní koalice ODS, Pirátů, STAN, KDU, ČSL a TOP 09 se snaží ve své zoufalosti ohnout zákony, jak může, aby se udrželi za každou cenu u moci i po volbách. Příští týden ve středu svolala předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová mimořádnou schůzi sněmovny, kde chce koalice prosadit korespondenční. Ano, to už tady víme, to zítra tady ve 3 hodiny to odsouhlasí, takže je to předem jasný, ale možná, že taky, když tito lidé se přihlásí a stanou se těmi občany, budou mít i práva Čechů tady u nás, to znamená i zdravotní jaksi službu a všechno. To samozřejmě budou. Když máš přiznán český občanství, tak máš práva jako český občan. Ale to je druhořadý. Oni si sem budou jezdit z celého světa, protože v Americe je pekelně drahý zdravotnictví. Tam, když si chceš udělat bypass, tak musíš dělat hypotéku jako na barák. Ano. Tak budou jezdit sem, že jo? Ale to je druhořadý. Prvořadý je, že tahle ta banda se touhle cestou chce udržet u moci. No jistě, ale tohle to všechno může mít ty šílené důsledky, že? Nikdo tady neplatí pojištění, nic z nich a všichni na to budou mít právo. Takže no, prostě jsem na to zvědav. Všechno je to lež, podvod, sviňárna, jeden úklad, jeden čin za druhým zločin. No a my si teď pustíme takovou ukázku, že tohle to funguje, ty jejich podvody i v té energii, že jo. Mm-hmm. Vy už o tom něco víte, ale tohle je asi projev, který ne úplně každý zná. Nový krok je pochopitelně ta regulace nebo změna vůbec obchodování s elektrickou energií. Můžeme si vzít vzor z Francie, která právě minulý týden oznámila, že v podstatě stanovuje cenu na výrobu elektřiny z jaderných elektráren a všechno, co je nad to, bude zdaňováno do určité výše 50%, potom 90%. Ukazuje se, že nebudou potřebovat ani souhlas Evropské komise. A přitom Česká republika vyrábí výrazně levněji v jaderných elektrárnách než Francie. A není nejmenší důvod, aby prostě český spotřebitel, české firmy z toho neprofitovali. To není tom, že omezíte ČES na zisku. On pořád může mít zisk 25%. Já myslím, že málo firm v zemi má tak vysoký zisk, ale nebudeme se bavit o zisku 100 a více a podobně. A víceméně, podíváte-li se na ten vývoj v Evropě, tak třeba jenom k té burze. Na té burze se skládaly takzvané marginování na zajišťování obchodu, to znamená zajištění toho, že tam tu elektřinu zrealizujete ten obchod. Na té burze největší částka, která tam byla složena na jeden den, byla přes 2400 miliard korun a z celé Evropy. My nemáme povinnost na té burze být. To není pravda. Dokonce nemáme ani povinnost mít burzu jako referenční ceny. Mm-hmm. Česká republika může mít vlastní model. Stopnout už toto asi, tak, že? Jo, to stačí, no. To bylo podstatné. Takže zase tomu vidíte, tohle je nějaký bývalý šéf ČEZu nebo něco takového, takže ono o tom výhodně. Ale zase, jak nám lžou. No a když mluvíme o elektřině, tak bychom si měli pár poznámek dát k plynu. Ruský plyn ze zásobníků v českém podzemí kupuje Fiala pro Česko z Německa za 92 korun. V Německu mají ten samý kubík za 7 korun, v Maďarsku za 6. Ale přátelé, ne, aby vás napadlo říkat nebo myslet si co si o nejzotročenější kolonii v Evropě a jejím tunelování Německem nebo Bruselem. To určitě ne. To by z vás udělali rychle lháře a konspirátory dokonce ještě slaby. Rychlejš a dřív, než Fiala znovu zvýší daně. Ano. A jejich fialovým heslem dneska je, prostě tady to vidíte sami, neexistuje pravda, ke které bychom se nedokázali prolhat. Ano.
Jo, přátelé, tihle nevzdělení derebáci jsou už tak drzí, že beze studu lžou na úrovni prvňáčků. Tohleto krátké video, co si pustíme, už jsme sice viděli, ale neuškodí si ho znovu připomenout, abychom si uvědomili tu primitivní, tupou nevzdělanost a aroganci a namyšlenost. Ale Michálek, který ho tam uvidíme, nebo ho tam neuvidíme, ale o tom se bude vědět, tlumočit Schillerová. O tom se bude vědět, tak ten přece byl na školení, nebo si to pletu, v tom, v té USA, nebo to byl jiný ten pirát? Možná je to byl jiný. Nevím. Jo, to byl jiný, to byl ten odp, jak se jmenuje. Ale to je jedno. Tak jeden. Poudra, pane Texa. Předsedo Michálku, prostřednictvím paní místopředsedkyně, to je teda něco. Baťa považoval dotace za nemorální. O čem to mluvíte? Vy jste tam byl? Jaké dotace v době Bati? O čem mluvíte? To bych přirovnala k vašemu citátu z 18. ledna 2018. Nevěřte všemu, co vidíte na internetu. To říkal už Masaryk, říká pirát Michálek. Ano, to jsme si to taky pouštili, myslím. To bylo taky moc hezký. A zase musíme připomínat, aby to, tady nejde to dělat jako tu salámovou metodu, že se zvykáme a zvykáme. Ne, naopak. My si musíme víc a víc uvědomovat. Každý ten pátek, každou tu lumpárnu, kterou udělají. A je neuvěřitelný, že ten Michálek ani se nestyděl potom, když, myslím, že on to nějak i okecal, že to byl jenom nějaký takovej, takový náznak, nebo taková nějaká, já nevím, jak to nazval tenkrát. Vůbec ho to nenapadlo, že to, že řekl takovou, takovou pitomost. Neuvěřitelný, ale ty lidi opravdu... No, na druhé straně, když tohle vidí třeba takový Lavrov, jo, tak si říkám, že musí mít velkou radost, protože konečně má v té vysoké politice od koho se učit, jo. Konečně má nějaký vzor. Ano, ano. Takový nějaký ruský šváb, jak by o něm řekli, že? Jo. No, tak to je jasný. No, tihleti top fialoví vypatlanci, nebo jak bych to řekl, když se dostanou k moci, tak po nich opravdu ani tráva neroste. Oni aj místo, aby tu politiku drželi v kleci jako nebezpečného lidožravého tygra, tak jí cpou úplně do všeho. Vzpomeňte si třeba na tu Netrebko, že jo, a Pospíšila, o kterých jsme mluvili. A nebo si můžeme poslední událost na toho hudáčka, kterého musel Jarda Jágr pod tlakem sponzorů tohoto typu vyhodit. Jo? Takže Jarda ho vyhodil s velkou lítostí a podívejte se, co se za pár dnů stalo. Toto je v Německu, myslím v Frankfurtu, ano, kde vlastně nastoupil ten hudáček za podstatně lepší plat, určitě, že to je jasný, a kde jim vyhrál asi dva zápasy už, vychytal, takže, tak hlavně jsou spokojení všichni. Vidíte, co ta politika dělá, politika těchto zrůd, čeho se dotkne, tak to zničí. Naprosto spolehlivě. Ta je horší než arzén, než kobří jed a já nevím, co všechno. Čeho se dotkne, to zničí. No a máme tu ještě jednu ukázku té nekonečné blbosti a arogance takových těch rusofobních válkotvůrců. A to je z komunikace spolku Letci Žatec, kteří mají zapůjčené letadlo MiG-21 z bývalého vojenského letiště Žatci a za své náklady ho kompletně renovují. A protože oni nějak to nestíhali, tak požádali o prodloužení té lhůty zápůjční a dostali od Vojenského historického ústavu Praha tuze laskavou odpověď. A ta zněla. K vaší žádosti o prodloužení zápůjčky sbírkového předmětu dle smlouvy blablabla vám sděluji následující. K prodloužení výpůjčky bude možné přistoupit až poté, co nám písemně doložíte potvrzení o tom, že se distancujete od veřejného vyjádření pana Václava Vaška a o vyloučení pana Václava Vaška z vašeho spolku. Podepsána BC Petra Hejduková, vědecký tajemník VHU Praha. No, vidíte. A musíme říct, kdo to byl Václav Vašek, že?
Václav Vašek je jeden z našich nejlepších elitních pilotů, který dělal i akrobacii, kterou obdivovali v celém světě. Je to člověk, který tady bojuje za záchranu líní. Když s ním mluvíte, je nesmírně moudrej, sečtělej, ale skromný člověk. A takovejhle člověk, já vím, oni v tom Žatci měli nějaký projev. Ano, nějaký... tam nějak pochválil asi Rudou armádu nebo celkově. Tam řekl pravdu, no, řekl pravdu. Řekl pravdu. Ale co se týče těch líní tady, tak díky tomu, jak to vedou krásně, tato současná partička, celé to hospodářství, no tak už nehrozí, že tam nějaký Volkswagen nebo kdo bude stavět tu fabriku na ty baterie, protože už na to se můžou vykašlat. Tak je velká sláva, že už to teď nehrozí, zabrání letiště. Ano, takže to zůstane, milostivě to zůstane armádě, no, když se jim na to vykašle. Ale Řehka tam chce udělat obrovský zásobovací sklad pro armády, který půjdou Dragnach Osten. Tak to je horší, tak to je ještě větší průšvih, než kdyby tam byla ta fabrika. Ale tadyhle v tom je nejhorší ta podstata té arogance, kterou odpovídá nějaká slepice, jo. Má tam sice BC, to asi, že byla málo bacená, když byla malá, já nevím. Ona se nazývá vědecký tajemník VHU Praha, ale to je vedlejší. A ona si dovolí nařídit spolku, který vlastně sám je nezávislý, určitě. Opravuje na svý náklady nějaký to letadlo, který pak samozřejmě vrátí do toho ústavu, tak jim nařídí, že musí Vaška vyloučit a distancovat se od jeho projevu. Omluvit to je neskutečný, to je trestný čin vydírání par excellence. Tahle ta fialová skvadra zřejmě ignoruje úplně všechno, jo. A dokonce i to, co se blíží. A blíží se zákonitě, protože tohle to, co dělají, a už je varujeme dlouho, měsíce, léta, že to nedopadne dobře, oni na to kašlou. Ale tady máme i obrázek, tam docela dobře vystihli, co se blíží, jo. A já to, co tam je, a já zase říkám, že revoluce bez džilotiny je jako sex bez ženy. No, tam staví nějakou, to je od Renčína Forek, tam staví nějakou gilotinu nebo co. Dělá si svůj vlastní gilotinu a říká, že prostě revoluce bez toho je na nic. Ano, ano, ano. Jo, je to smutný, ale bohužel v tomto případě je v tom hodně pravdy. Hmm. No přátelé, je stále jasnější, že se musíme začít bránit z vůli těch, kteří nás vedou na popravu. No a dochází to už nejen nám, ale i vlastencům v jiných zemích. Víte, co se děje v Německu, co se povedlo v Holandsku, ale děje se i ve Francii a tam dokonce místní občanky se naučili politicky korektní řeč, které ti obohacovači velmi dobře rozumějí. My si tam pustíme to video. Počkej, video. A Paříž. Jo, tak to. Holky v poschodě. Tak no. To jsem nevěděl, že tam bude toto, ano, takže jo, ano, teď křímejte. Ano. Politicky korektně s nima se dohaduju. Ano, teď jsem to špatně pochopil. Sluchače, který slyší jenom nějaké zvuky, tak to je, jak Oldo, vysvětli to, jak ty holky tři obohacovačům. Holky tam procházeli podchodem v Paříži a tam bylo 9 obohacovačů, kteří si na ně samozřejmě začali dovolovat a osahávat a být asi zprostý. No a padla první rána a holky se rozjeli. Takže tyhle ty tři holky za pár vteřin vyřídili 9 obohacovačů. Ano, ano. No, tak to je ta politicky korektní řeč, který oni rozumí. Ano. Ono totiž, jak těm muslimským inženýrům, jak jste tam viděli, jo, vysvětlovali ty pravidla, jaký platí ve Francii, tak je vidět, že oni to velmi rychle pochopili a šli si v klidu zdřímnout, všichni ano. Tam zůstali ležet. A přitom není větší potupy pro muslimského bojovníka, než být zmácen ženou. Ano. To je asi jako vykoupat se v prasečí krvi už. Ano.
Tak. No já myslím, že tuhle ty dámy za tu odvahu by si fakt zasloužily přinejmenším tu holubici Míru, jak si tam před chvíličkou ten obrázek dal. Ano, Mír holubice 2014 má na presou takhle napsáno. Co to má jako symbolizovat do toto? Je to 24, víš? Ten letošní rok. 2024, pardon, já to viděl blbě, 2024, ano. No, a prostě ona přináší vzkaz ve čtyřech řečech, Mír je jediná možnost, jak přežít. Ano, to je pravda. No a na závěr téhleté politické části pořadu si připomeňme, že už i příroda se začíná bránit. I když v tomhle případě, který si za chviličku pustíme, bych jako nedal nic za to, že v tom mají prsty i ti klimatotechnologičtí nádeníci, co ovládají HARP. Ano, oni... oni nějak Emiráty nebo co vstoupili do toho No, Brixu, protože že? Spojené arabské emiráty v poslední době zlobí a začínají se paktovat s Putinem, takže stejně jako se to stalo v Turecku, je třeba je potrestat. No, je sice fakt, že teda nad Dubají směrem na východ jsou v pouštní skalnaté hory až přes 1000 metrů vysoký a v nich jsou ty rokle s těmi takzvanými vádí, kde občas protéká nějaký potok nebo říčka, no ale pokud přijde, ta se rozplyne v poušti, jo, ale pokud přijde takováhle průtrž, tak jako ta blesková povodeň je jasná. No, je to neuvěřitelné, vidíte Dubaj, jak tam práskají blesky do té největší budovy na světě, to je krásný. To je krásný. A teď ty průtrže a mraky vody všude po silnicích, auta jezdí ve vodě. Tam asi v životě neviděli tohleto. No, kdo ví za to může? Kdo za to může? To se nikdy tam nestalo, patrně. Koukněte na to. V Dubaji. Poušti. Dubaj se učí plavat. Dubaj je pod vodou. Jak je to starý, nevím, ale myslím si, že to je nějak z minulého týdne nebo 14 dní, starší to není. To se musí vidět. Posluchači, koukněte se na to na video. Asi by to asi stačilo, ne, Oldo? Myslím, co myslíš? No, tak ještě pojeden kousek dál. Tady, jak se topí ty velbloudí, koukněte se na to. Koukají jako z jara, co se děje. Velbloudí, no. Já myslím, že to stačí. To je už jako konec, takže to nemá chybu. Opravdu teda chudácí zvířata a vůbec chudácí i lidi, který tam jsou. A tady na tom je zajímavý, že tyhle ty přírodní katastrofy zdánlivě, ať už to bylo zemětřesení v Turecku, nebo Tulesto, nebo fůra dalších, tak se objevují s téměř neuvěřitelnou důsledností vždycky v některých státech, který ukážou toho fakáče tomu americkému imperialismu a udělají něco, co prostě Deep State vytočí do běla. Tak pak se dějou takovýhle věci, jo? To je zajímavý. Asi to mají zmáklý. Jasně, rozumím. Co jsi chtěl říct? No, jedeme dál. Tak jedeme dál. Máme tu, přišel tu jedme už zase na tu duchovní rovinu a máme tu příběh z cyklu o zázracích života, na kterou jsme zvyklí, to je s tím Petrem. Pro ty z vás, kteří tu jsou poprvé, tak jsou to skutečné příběhy skutečného člověka, který zatím nemůže z důvodu, které jsme si už jednou vysvětlili, úplně odhalit svoji identitu, my mu říkáme Petr.
No a dneska otevře Dřebe svým způsobem druhou knihu těch zázraků, které se kolem něj dějou. A tahle kniha, přátelé, už bude o jeho součinnosti s UFO. Takže víceméně příběhy ze žhavé současnosti. No a my začneme tím jeho posledním několik dní starým hlášením, který mi posílal, to je pár dní, a to hlášení bylo. Ráno v 6:30, můžeme si tam možná pustit nějakou tu muziku. Ano. Ráno v 6:30 už se rozednívalo, jsem odmražoval auto. Naráz jsem zvedl hlavu, protože jsem musel. Z nebe začaly šlehat modro-bílo-fialové blesky. Byly to mohutné výboje velké kosmické lodi. Zdravili a kroužili kolem mne. Byl jsem udiven. Tito byli za mnou jenom párkrát a objevují se sporadicky. Jsou to Arcturiáni. Nejmocnější a nejinteligentnější mimozemská rasa ve všech vesmírech. Navíc jsou to válečníci. Jejich velké kosmické lodi mají velikost i 40 kilometrů. To je pro nás nepředstavitelné. Chtěli mi tím něco říci. Setrvávali, až jsem pochopil. Jsou tu z rozkazů Boha samotného a velké rady. Rozhodující chvíle se tedy blíží. Kývnul jsem, že jsem jim porozuměl, že jsem pochopil, proč za mnou přišli. A oni potom i hned spokojeně zmizeli. Ach, moji milovaní nepřemožitelní válečníci přišli za mnou. Moji Atenáji nesmrtelní. Jsem pořád plný bolesti a utrpení, ale Bůh vždy splnil, co slíbil. Opět mě uzdraví a vrátí mi mé schopnosti. Těším se na to. Lidstvo konečně dostane božskou spravedlnost. Tisíce let trvalo bezpráví a tomu teď uděláme definitivní konec. Takže to bylo jeho poslední hlášení a my si dáme teď povídku o jeho prvním setkání s UFO. Onoho dne Petrovi zavolal jeho přítel, zda by za něj neodsloužil jednu noc. Šlo o práci pro hlídací agenturu, tedy o strahu určeného objektu či území. Onen přítel z naléhavých rodinných důvodů nemohl a zajistit ostrahu jinak neuměl. Věděl, že na Petra, co by vynikajícího bývalého policistu, bude spolehnutí. Tenkrát šlo o hlídání rozestavěného mostu. Petr tedy přislíbil, že přijede. A tak se i stalo. Už byla tma a Petr právě přemýšlel o svém špatném zdravotním stavu. Věděl, že utrpení, kterým procházel, má hluboký smysl. Bůh mu vysvětlil, že Petr byl vyvolen, aby svedl za záchranu lidstva rozhodující boj se zlem, tedy se satanem. A že ten už to ví a tuší, jak to skončí. A tak teď kňourá, že Petr je zvýhodňován Bohem. A právě ono utrpení, ono mu satanovo žalování učinilo přítrž. Už nemá na co se vymlouvat. No a tak se Petrovi myšlenky dál obíraly tím, zda celé toto trápení má vůbec smysl. Dělá to kvůli lidem, které se s pomocí boží snaží uchránit od děsivého konce, který jim satan připravuje. Petr znal budoucnost, která lidstvo čeká, pokud do děje nezasáhne vyšší moc a hlavně pokud se lidé nezvednou sami. Jenže ti se pořád chovají jako ovce radostně bečící, že jsou vedeny na porážku. Nastalo najednou ticho. I myšlenky se zastavily. Náhle uslyšel ponurý, ale celkem přátelský hlas. A ten ho opakovaně nabádal, aby ukončil svůj život. Petře, lidstvo si nezaslouží tvoji oběť, utrpení a bolesti.
vrať se domů a poneš ho jeho osudu, který si za své bezbožné chování zaslouží. Vezmi si pistoli, vylez tamhle na tu vysokou věž, střel se tam do srdce a spadneš na zem mrtvý. Kdyby se špatně trefil, tak se zabiješ pádem. Petrův zrak padl na služební pistoli. V tom okamžiku uslyšel jiný pevný a hřímající hlas. Jenom se opovaž poslechnout satana. To by se mu tak hodilo, odstranit jedinou překážku jeho strašlivých úmyslů, kterou ty, Petře, pro něj představuješ. Kdo jsi? Zeptal se Petr. Jsem tvůj anděl strážný, odvětil hlas. A kde stojíš? Na pravé straně nebo na levé? A hlas odpověděl. Z obou stran zároveň záleží na tobě, na které straně mám stát. A jak se jmenuješ? No, tak to ti zatím neřeknu. Pojď za mnou k obzoru. Petr jen na chvilku zaváhal, ale pak vstal a šel, kam hlas volal. Náhle se před ním objevilo obrovské světlo, které vypadalo, jako by v noci slunce sestoupilo na zem. Petr si pomyslel, že tak nějak to asi vypadalo kdysi při fatimském zjevení, ale ve dne. Ono záhadné slunce pojednou začalo rotovat a vycházely z něj obrovské proudy lásky, které Petra zasáhly přímo do prsou, až myslel, že se v té lásce rozplyne na atomy. A pak se ozval mocný hlas. Petře, miluješ mě? Petr padl na kolena a plačíc štěstím zakoktal. Ach ano, ty víš, pane můj, jak nesmírně moc tě miluji. To si nedá ani vypovědět. Dobře, synu můj, pošlu ti na pomoc tvoje dávné přátelé. Jednou učiním, že si na vše minulé vzpomeneš. Hleď, jak oni tě milují. Obrovské slunce se v mžiku ztratilo a z druhé strany přiletěla letka 7 kosmických korábů. Ach, ti byli nádherní. Předváděli neuvěřitelnou akrobaci, která porušila všechny pozemské zákony. Bylo to neuvěřitelné a také nemožné. Několikrát jsem se ujistil, že opravdu nesním. Ale bylo to opravdu skutečné. Byl jsem štěstím bez sebe. Pár metrů ode mě přilétaly zářící koule velikosti fotbalového míče, aby se následně v tisícině zlomku vteřiny proměňovaly na vesmírné koráby nejrůznějších velikostí a barev. Zkrátka ohromující podívaná. No a tenkrát si Petr pomyslel, no jo, ale tohle jsou asi jenom stroje. A ve vteřině dostal telepatickou odpověď. To nejsou stroje, ale naše inteligentní technologie ovládané naším vědomím. Tak to proběhlo z vůle boží Petrovo první setkání s pravými božími služebníky, kteří nepocházeli ze země. Nakonec mu osádky všech kosmických plavidel vzdali čest a sdělili mu, že ho budou učit všemu, co musí znát pro splnění úkolu, kterým ho Bůh pověřil. Pak všech 7 vesmírných plavidel utvořilo formaci v podobě hrotu šípu a zmizelo. A tak začalo Petrovo přátelství s bytostmi z jiných vesmírů a galaxií. No a nejspíš právě tyhle ty povídky o Petrovi inspirovaly jednoho našeho posluchače k zaslání svého vlastního příběhu obyčejné lidské lásky. Poslal nám to člověk, který se živil jako taxikář a tento příběh
nám ukazuje význam toho, co té dnešní společnosti tolik schází, tedy úcty k bližnímu, lásky k člověku, sebeobětování, soucitu a mnoha dalších vlastností pro vzájemné soužití. Ta povídka se jmenuje Obyčejný taxikář. Přijel jsem na zadanou adresu a zatroubil. Po několika minutách čekání jsem zatroubil znovu. Měla to být moje poslední jízda toho dne a tak jsem si říkal, že bych mohl odjet. Ale namísto toho jsem zaparkoval a šel ke dveřím a zaklepal. Chviličku, ozval se za dveřmi slabý hlas starší ženy. Slyšel jsem, jak tam táhne něco po zemi. Po dlouhém čekání se dveře otevřely. Stála přede mnou malá, přibližně 90letá žena. Byla oblečena ve dvábných šatech a v skloboučku se sítkou, jako v nějakém filmu ze 40. let. Vedle ní stál na zemi malý kufřík. Byť vypadal, jako by v něm nikdo po dlouhá léta nebydlel. Všechen nábytek byl zakrytý prostěradly. Na stěnách nebyly hodiny, na poličkách hrnečky ani žádné ozdůbky. A v rohu stála kartonová krabice plná fotografií a skleněného nádobí. Pomohl byste mi odnést tu tašku do auta? Požádala mě. Odnesl jsem zavazadlo do auta a vrátil se, abych jí pomohl schůzí. Chytla se mě za ruku a pomalu jsme šli k vozu. A neustále mi děkovala za laskavost. Ale to přece nic není, řekl jsem jí. Snažím se jen chovat se ke svým pasažérům tak, jak bych chtěl, aby se lidé chovali k mé matce. To jsi opravdu hodný chlapec, řekla mi. Když jsme se usadili do auta, nadiktovala mi adresu a zeptala se, zda bychom mohli jet přes centrum. Jistě, ale to není nejkratší cesta, upozornil jsem ji. Ach ano, já vím, řekla. Já ale nespěchám, jsem na cestě do hospice. Podíval jsem se do zpětného zrcátka. Její oči se leskly. Už nemám žádnou rodinu, víte? Pokračovala tichým hlasem. Lékař říká, že mi nezůstává moc času. Pomalu jsem natáhl ruku a vypnul taxametr. Jakou cestou byste chtěla jet? Zeptal jsem se. Následující 2 hodiny jsme jezdili po městě. Ukázala mi budovu, kde kdysi dávno pracovala jako obsluha výtahu. Jeli jsme čtvrtí, kde s mužem žili jako novou manželé. Přivedla mě ke skladu nábytku, v němž byl kdysi taneční sál a kam chodila ještě jako malá holčička. Občas mě požádala, ať zabrzdím před konkrétní budovou nebo uličkou. Seděla schoulená v koutku, beze slova. Najednou řekla, jsem již unavená, asi pojedeme. A tak jsme jeli mlčky na adresu, kterou mi dala. Byla to nízká budova, něco jako maličké sanatorium, s příjezdovou cestou podél průčelí. Jakmile jsem zastavil, přišli k autu 2 ošetřovatelé. Opatrně jí pomohli vystoupit. Museli čekat. Já jsem otevřel kufr a zanesl její malé zavazadlo do dveří. To už žena seděla na kolečkovém křesle. Kolik vám dlužím? Ptala se a vytáhla kabelku. Nic, řekl jsem. Vždyť si musíte vydělávat na živobytí, namítla. Mám i jiné pasažéry, nedělejte si starosti, odpověděl jsem. A téměř bez přemýšlení jsem se k ní sklonil a objal ji. Ona mě také pevně objala. Daroval jsi staré ženě trochu štěstí, děkuji ti, řekla. Stiskl jsem jí ruku a odešel. Dveře za mými zády zaklaply, otočil se klíč a to byl zvuk uzavírající další knihu života. Na zpáteční cestě už jsem nebral žádné pasažéry. Jel jsem, kam mě vedly oči, ponořený do myšlenek. Nemohl jsem ten den
ani s nikým mluvit. Co kdyby ta paní natrefila na nějakého naštvaného řidiče? Nebo na někoho, kdo by nechtěl čekat dlouho? Co kdybych jí odmítl splnit její prosbu a kdybych jen párkrát zatroubil a prostě odjel? No, myslím, že nic důležitějšího jsem v životě ještě asi neudělal. My jsme totiž zvyklí myslet si, že náš život se otáčí v kruzích kolem velkých okamžiků. Ale ty velké okamžiky nás často zasejnou nepřipravené, protože jsou krásně zahalené tím, co někteří mohou považovat za maličkost. No, a tím jsme skončili dneska. Čas se nám naplnil. Ano, to se naplnil. A já bych ještě chtěl na závěr, protože máme chviličku času možná ještě, no nemáme, ale já tam ještě pustím přece jenom pozvánku na to naše setkání k 10. výročí založení Svobodného vysílače. Mám to i ve videu, Olda to ještě taky nevěděl. Oldo, já tě to tam pustím hlavně pro tebe, protože Oldo bude patrně jeden z mnoha, možná stovek lidí, kteří se v táboře, to jsme tam asi nevešli, ale pár stovek se tam vejde, v táboře prvního a druhého třetí, který se tam taktéž objeví. Takže jedeme, já to tam pustím. Běží lidstvo v táboru, celník zvedá závoru, pojďte lidé všichni k nám, začíná tu velký plán. Vážení a milí posluchači Svobodného vysílače CS, je to tady. V půlce února totiž nastává chvíle, kdy jsme se vám před 10 lety poprvé samostatně ozvali s prvním zkušebním vysíláním. Během 10 let vývoje samozřejmě došlo k mnohým změnám a vystřídalo se též mnoho moderátorů a spolupracujících osob. To je zdravý vývoj, který samozřejmě dále pokračuje, ale jedinečná myšlenka a idea Svobodného vysílače často přes těžké chvíle přežila a zůstává, což naznačuje, že byla správná a unikátní. Ze všech měst a okresů přijeďte na adresu Pančurova 29, 04, Tábor 1. Je to město Tábor, kde se nám naskytla v reprezentativních prostorách objektu Univerzita na adrese Pančurova 2904 možnost důstojně a společně oslavit 2. března od odpoledních hodin tuto událost, která se opakuje maximálně 1x za 10 let. Tedy 2. března roku 2024 budeme chtít, aby se zúčastnili všichni, kteří se na zdárném vývoji Svobodného vysílače jakkoliv podíleli. Takže vězte, že 2.3. bude v kulturním a společenském centru Univerzita Tábor opravdu mnoho, často velmi známých lidí. A neopomněli jsme ani na nějakou tu zábavu a kulturu. Nechte se překvapit. Až tu všichni budeme, určitě si splkneme, můžeme i zaspívat, muzikanti budou hrát. Ale již nyní můžeme sdělit, že ta kultura bude skutečně velkolepá, neboť se naskytla možnost využít krásný sál Univerzita i den před setkáním v pátek 1.3. A toho jsme náležitě využili a oslovili několik hudebníků, kteří krásně hrají a zpívají na naši notu. Tak vy, kdož můžete přijet již v pátek 1.3. a zůstat i na sobotu, přijeďte, ať si společně ten víkend užijeme. V hotelu jsou pro vás připraveny 30% slevy a i jídlo je za velice slušnou cenu. 10 let se prostě musí oslavit alespoň 2 dny. Všichni jdou do tábora, běhlo to jak voda. Před chvílí byl začátek, teď je tomu 10 let. Jako vždy se během ledna objeví na našich stránkách www.svobodny-vysílač.cz takzvaný přihlašovací formulář, který tentokrát, protože se očekává opravdu velká účast, bude třeba vyplnit, abychom my, ale i provoz restaurace a obslužného personálu mohl být perfektní a dostalo se vším a na všechny.
Udělejte si tedy vy všichni, které Svobodný vysílač během 10 let nějak zaujal, čas o prvním březnovém víkendu a přijeďte do krásného historického města husitských bojovníků do Tábora. Přihlašte se ve formuláři na www.svobodny-vysílac.cz a přijďte skoro všichni. Schválně říkám skoro všichni, protože i když v sálu je dost prostoru asi pro 400 lidí, určitě byste se všichni skutečně nevešli. A nebojte si sebou vzít i děti. V areálu je pro ně připraven dětský koutek. Těšíme se na vás na setkání Svobodného vysíleče k 10. výročí založení. Takže ještě zopakovat, kulturní centrum Univerzita Vančurova 2904 Tábor 1. No, tak jste to slyšeli, pozvánku, kterou jsme vytvořili společně s kapelou, která tam bude taktéž rád, kapela Deja Vu, která nám to zahrála na motivy Běží liška k Táboru, krásnou pozvánku. Oldo, jak se to líbilo? Jo, ta písnička Běží Pavel k Táboru je pěkná, to je pro ní nový tak. Tak jo, tak fajn, takže jste to slyšeli, sedněte k počítači a přihlašte se, opravdu to je docela potřeba, máte tam instrukce, co všechno máte udělat, abychom to zdárně zvládli. Je to v češtině, prosím tě, jo? Je to teda zatím jenom češtině, no. I když tam budou určitě i zahraniční hosté. Akorát nevím, jestli přijede Trump a pan VK, nevím. Takže uvidíme, no. Trumpa nepustí Ivanka, to je žárlivá, že by se mohl trochu to. No a Putin, co mám zprávy z Bisky, tak nebude mít čas, protože zrovna požene nějakou armádu do Atlantiku, ale to já nevím přesně, co bude, no. Tak to jo, ale já jsem mluvil o pan VK, ne Putin, pan VK. Jo. To taky nevím, jestli přijede. Ale stejně, kdyby přijel, tak my ho nepoznáme, my ho neznáme. Tak jo, mějte se hezky, hezký večer a zítra, ještě jak jsem mi říkal, od 5 hodin ze studia Plzeň bude pan Lupták, Pavel Lupták ze slovenského parlamentu, Slovenské národní rady. Takže a možná bude i kouzelník. Možná bude i kouzelník, ale on totiž to není úplně jistý, jestli bude mít tu chvíli úplně čas. Takže bude i Jindřich. Ježíš, teď mi to úplně vypadlo to jméno. To je Vos. Paulus. Pavlis, ano, Jindřich Pavlis. Takže po dlouhé době zase. Ano, ty jména, to je hrozný. Ale já to mám celý život, abyste jeden řekli, že už mám toho sypa. Já to mám celý život. Proto já svým milovaným dámám říkám všem princezno, tím nemůžu nic kazit. Ano. No, ono je víc takových univerzálních názvů, že? Takže to si bude povídat. Tak jo, víte se hezky, krásný večer a zítra, ale dál poslouchejte samozřejmě Svobodný vysílač. Ahoj, ahoj. Ahoj.